a jdem pokračovat. A vůbec netuším, kdy jsme skončili a vůbec netuším, co nás teď vlastně víceméně čeká. Asi budem doždíbávat hvězdičky. Jo, a už vím, co jsem chtěla. Musíme se vrátit do té první části. Tam jsme se nevěnovali té nějaké té farmě větrné, nebo jak se to tam jmenuje, nevím. A elektrárně možná. A vlastně mě nedošlo, že tam by taky nebylo špatný vlastně získat plný počet hvězd, takže se vrátíme ještě zpátky. Jo, dobrý, ve středu jsme se vrátili z měsíčního pobytu na chalupě a v pondělí se rodiče vrací, jo, takže budeš mít týden pro sebe, to je pěkný. To je pěkný, já měla týden pro sebe ten předminulý a jelikož měla mamka na rozky, tak jsem jí koupila botník, sestavila ho a když přijeli, tak o něčem netušila, tak měla radost. A jinak jde to, no. Snažím se nějak psychicky překousnout to, že jsou streamy jenom o víkendu. Ale s tou vidinou, že jako po tom novým roce to, se to vrátí aspoň na chvilku do starých kolejí, je pro mě velmi, velmi, jak se to říká, neuklidňující. To taky. No, děkuju pěkně. To mám za to, že, no jistě. Já se kouknu do mailu, třeba mi to něco připomene. S čím jsme tady měli co dočinění, ukaž. Ježíš, kamera. Jo, zase mám přiblíženo. Taky bych si to rád zahrál, ale ještě to není krknutý. Jo, vůbec nemám přehled, no, teďka, jak, co se týče pirátění, já už dávno dlouho nepirátím. Byly doby, kdy... Ano. Tak nevím, jak se to teď rychle zvládá, nezvládá, kde je jaká ochrana. Jinak na chalupě máme zajíčího souseda, který nás, náš, počkej to, který nás každý den navštěvuje a zhruba 30 minut nám tam okusuje trávu. A tak to je milá návštěva. Jak se máš, Seme? Jo, no tady ty dvě sestry, vole. Petr, proč mám u něho jenom necelou hvězdičku? Už 3 nebo 4 pici jsem mu dovezla. Myslím, že 3. A jako s tímhle tempem mu těch pic budu muset prostě dovést ještě aspoň fakt tak 14. To snad ne. Uvidíme. Nic, no, tak já se tady s dovolením asi rovnou si skočíme zpátky do té jiné části úplně světa, nebo mapy, nebo kýhovíra. A jestli bych mohla jako prosím rovnou na tu, to asi nepůjde, viď? Ne. Tak vezmem tady to asi, jo. Jo. Jdeš se na mě zubit? It's good to see you. Nesl jsi mi tady, bože. Remember how to do this? You need to close your eyes and picture your destination. Koukneme, hele, už ho máme jako lů, jako zkontrolovat lů, jdem zkontrolovat lů. Takže máme pojmenovanýho přímo i tady ve hře, to je super. Bo. Bu, no, ještě. You okay? Jasně, že je v pohodě. Ještě aby ne. Tak jdem ven. Jdem ven, říkám. Jede všechno, jak máš, jo? Už tak hlaste, prosím, problémy. Se tak díval, jako já nevěřím svým očím. Zas mě tahá, vole, sem do té staré lokace. To je ta spalovna původní. Tady to město ještě nemáme úplně tip-top. Co to je tady za... Jděte s tím někam. Jo, ona totiž, jak je narušená ta odolnost, tak se to mrcne takhle do oranžového trojuhelníčku obráceného. Výborně. Teď abych to šla upravovat všechno. Ne, ne. V žádném případě, vole. Takže to hlavní uzlové město by ještě nebylo fajn, kdybychom se do něho nějak, na něho nějak soustředili, ale já myslím, že to ani není nutné. Tady asi je to teda v cajku, ne? U pána, jak on se jmenuje, ten blbec. George Baton. Tady v tom distributu, počúvaj ma. Ty.
Tam mi chybí úplně štíbínek, ale to taky se asi příběhově vyřeší, ale tohle nás teď trápí, no, ta větrná farma. Takže já budu muset tady prostě projít lokace, podívat se do těch jako standardních objednávek, jestli něco míří na větrnou farmu a případně to tam jako dovést, no to bude boj zase. A tady vlastně tohle taky, no. Dobře, bacha na Rikyho. Tady už tě vítá. Za tebou asi poletí, ty vole. No jasně. Riky, ne, že poletíš na balkon. Je mi ctí náš společný... Oh shit, moment, teď nemůžu. Ne, do prdele. Já teď na to nemám ale chuť, ani náladu, ani nic. Jedem, kurva. Se mi zaplo takové to aktivace moc tlačit, jak se to jmenuje? Takové to, jak moc krát zmačknete jedno tlačítko. Aktivace jedním prstem, nebo jak to je? Funkce jedním prstem? No já teď nemůžu volat, ale tyhle ty píčoviny řešit. Jsem myslela, že mám tohle vole deaktivované. Vem to, se mi líbí. Nech mě, ty svíňo. Zdrhnem a přijdem si proto. A co máš za problém, furt? Jdeme. On z nějakého důvodu se zadržel dech. A nevím proč, já jsem ten halt vůbec nedržela. Jdeme pryč. Panem, zdrhám. A půjdem si pro nákladák zpátky. Táhni, svině. Ale líbí se mi, jak i ty budovy prostě jako z někde odnikud. Vem to. Tam je kdo? No to je on zrovna. A já jsem se mu nějak nevěnovala vůbec chudákovi. No my jsme ho vlastně vůbec nenavštívili. Já bych měla, že? Ale jak k němu dojedu? No to odtud asi? No podíváme se. To bychom měli připojit jako. Ač už si vůbec nevybavuju, o koho šlo, zjevně o sběratele těch figurek, tak jako jsme se na něho pěkně vyprdli tehdy asi. Nebo já tě navštívím, sice mě asi zdrbeš, že ti tam jedu tím nákladákem. Šup nahoru. Šup. No tak. Ještě, že máme takovou výdrž baterky, ale... S tím se nedá prostě vůbec, zas to úplně zatáčí nám, štůj! Ne, stop it! Bleh! Stůj! Kráme, žlutej. Tak a teď nahoru prostě, krávo, to je hrozné prostě. Ty, ale počuvaj má, jestli tohle bude první hra, vole, u které rage quitnu asi. Tohle mě tak sere. Jeď tam prostě. Mě nezajímá tady nějaký kamínek. Víš co, já tam do pěšky. To bys měl, kurva. Vem si ty krávoviny. Co to bylo? Figurky postav, je to ono? Fanoušek Ludens, jo. A jinak pro něho ale nic právě nemáme další. To je mrzuté. Tak ho navštívíme s málem. I tak to bude pro nás asi zajímavá postava. Netuším vůbec, toho si fakt nevybavuju. On je až tady, takhle, okej. Okay. Jsem se měla vzít nějaký ten deštník, teda deštník. Je už taky měj hrabe z toho deště. Myslela jsem, vole, žebřík nebo lano. Deštník. Dobře, no, tak deštník. No to nevím, jestli úplně vylezu, jako. Spíš bude klouzat jako prase, ne? Oh, battle pass, pěkně. Dobře. Dobrý den. Nepošlete mě do háje, prosím. Oh, to je dobrý, no. Nebude to sám Kojima, že ne? Ještě tady nesu něco. Prosím. Jo, staré časopisy. Kde jsem je vzala?
Dobrý den, já vám nesu něco ztraceného. No, trvalo mi to pár dnů, týdnů, roku. Jo. Dobře. Jumbo. Ale, výborně. Juhu, paráda. Dobře, no. Ano, fanoušek. Povíš mi něco ještě? Hey, take care out there. Hate for this to be the last time we meet, you know? So, I'm gonna need a moment to look over what you brought me. But I'll hit you back via mail after. Pošleš mi mail? Promise. No, hey, I'm hoping maybe. Tento nerad řeší osobně asi. Teda osobně, no, jak se to vezme, že? Z hologramu do hologramu. Co tam máš, kamaráde? Máš tam něco, prosím, na větrnou olema? Archivní šumivé víno, no tak to rozflákáme, no. A to je tak jako, no. A tady mám modely T-Rexe od Mesku. Pobrat boha jeho. Tak vezmem všechno a půjdem k meskům, no. Super, vole. Super. Ale! Už mi tam píše chlapec. To bylo rychlý. Díky za ludence, kámo. Jsi nejlepší sem. Přinesl si mi něco jedinečného. Figurka ludence podepsaná samotným tvůrcem. Zkus něco takového vytisknout na chirální tiskárně. Ten kus, co máš, ty je unikátní, ale tohle je učiněný národní poklad. Legenda praví, že tihle ludencové figurovali zejména v jedné z tvůrcových her. Lidé před přílivem, tedy Homo sapiens, jimi byli posedlí. Právě díky těmto dílům postoupili na vyšší úroveň a stali se Homo Ludens. Hry, které hráli, nebyly podle všeho hrami v původním smyslu slova, ale protože už nežijí, asi se nedozvíme, co to vlastně znamená. Tyhle figurky Ludensů jsou symboly jedné konkrétní hry. A myslím, že když ty figurky sbírám, prostě vlastně hrají svou vlastní hru. To jsou zase, vole, tady nové druhy závislosti, no. A kde? Brzdí, kámo, brácho. Tak a tihleti pacholci jsou tady dole, je to tak? Opomažte se, jsem jim to zrovna neutralizovala, super. No jo, jenže ty jejich věci... Ne, to je až tamhle. Že ještě půjdem po straně, dobře. Zatím úplně nevidíme, jo tam, no prostě to bude asi tam někde, no uvidíme. Jestli to bude mít v nějaké schránce, nebo jak? Nebo u sebe? Jo, je to ve schránce. Ajajaj. A co je nahoře, by mě taky zajímalo, člověče. Zkusíme jít trochu výš, jestli to má smysl ovšem. Možná nemá, koukneme jakoby z vrchu, ale... Tak ať nás hned neodhalí, neuvidí. Tady mají to stanoviště svoje velké. A tak chodí tam dva tam. Jeden, dva. No, nevím. Jeden, dva, no. Já bych je nejradši jako, že jo, vzala steltem prostě. Tím lanem, ale... To mi nemusí úplně projít, uvidíme. Ještě tamhle v dálce pochoduje jeden idiot. Zkusíme je zmlátit, když tak prostě, no. Kovy brát nebudem, to nemá úplně smysl. Protože my je tady nepotřebujeme. Vůbec to jakoby nemáme nouzy z materiály, že jo.
Bacha, tamhle je blbeček. Bude procházet? Asi jo. Shit, a už o mě ví? Jak je to možný? On mě nějak vycítil, ten jeden kreten. Jo, já mám ty vlastně, mám ty drápy. Tak to jim dám o to větší, že jo, ránu. No pojď jim. Pojď, chceš ránu? Ty, počuvaj ma, co jsem to udělala? Pojď sem. Tu máš. Pojď. Jak mám omráčit tady toho? No dobrý, tak ono se to nějak zvládne. Tu máš. Dík za asistenci. Si honem tady vezmu. Ahoj s tebou. Takže model dinosaura a jinak je tady. Do stanice, do distribučního centra můžem vzít. A na větrnou farmu, tak to vezmu. Boty mesku, nechci materiály, taky ne. Možná spravovací spray si vezmeme a rovnou ho použijem. Jo. Počkej, ne, to nechci. Já vůbec o sprše nemluvím, to tady kujak. Kujak nás zve do sprchy. Respektive, kujak si nás tam bere, víš, docela pravidelně. Já nevím, jestli ti to nevadí náhodou s tebou. Ta myšlenka toho, že vlastně se s náma kujak sprchuje. Během naší přítomnosti a tak. Jak se mě snaží dohonit, že? On jako dohoní asi, ale... Je mi to jedno. Ty jsi kokoň! To jsi ale dovolil moc. Co moje bibi bude plakala, plakala? Hajzlík jeden. Ber to. Berem roha. Ahoj, hydrante. Jo, jde se sprchovat samozřejmě. Teda, já bych radši zůstala u toho, že ano. A neptala se na detaily. Nice. Neboj, Bibi, to přejde. Neboj. Neboj. Utíkej, utíkej. Dobrý. No a utíkej ale ještě. Jo, on už nemůže. A bo samu nechce. Můžem se napít vlastně teoreticky. Halo, už můžu? Už můžu. To už napísat. Se líbí, jak se chytáš vždycky toho terénu, když je nějaký obtížnější. Ty vole, tady má toho mega. Už ti to tahám. Teda dávám, nesu. Radši jenom nesu. Nazdar, beste. Tak, prosím, pane. Užijte si T-Rexe. Mhm. Nazdar, kousáčku. Ano, prosím. Nice. Kojotí hnědá. Jedno písmenko a už by to bylo. Kojotí hnědá a kousek hvězdy ještě. Hele, tak s ním to je rychlá práce. Nice. Always a pleasure, Sam. Shame we only ever seem to meet when you're hauling something across the country for me. Take it easy, okay? I mean, zase... as easy as you can. Zase se na to, jo, z toho. Tak, okem, ježiš, už mi tam přistal e-mail. Kouknu se, co tam je ještě. Objednávky se prosím a přímo. Do přístavního uzlového města můžem vzít. My se tam stejně budeme zastavovat, ano? Proč? You're gonna want to review the key points in the summary. What? Proč? Proč? Jo, křehký náklad. To by bylo asi nejlepší tam prvně dojet do toho uzlového města a pak se tady srát
s tou větrnou farmou, protože toho křehkého máme docela dost za poslední dobu. A nebo si to necháme v soukromé schránce někde možná, to by nebylo od věci úplně. Čas nás netlačí, ne? Tuším. Je to hvězdička, nebo to není hvězdička? Co pak to je? Co pak to je? Je to hvězdička. Kolik máme hvězdiček už? 10, 12? Něco takového. A jdem si postavit tady jednu lanovku a pak na to navázat nějakou druhou. Ještě někde do nějakého vyššího bodu bych to hodila možná. Tady někam třeba, ale uvidím na to do prkínka. Jo, tady bych na to viděla, ale nevím, jestli nejsme daleko furt. Ještě 30 metrů, ok. Ještě furt 30 metrů, a to je také blbé tady. Nemohla bych využít tady tu skálu třeba, kurník. By nebylo od věci úplně. Zkusíme nějak, no. Ať nevěřím, že tady vylezu, jako. To bych musela víc tady má, počkej, to zkusím. A nevím, jestli bude mít dosah, každopádně. Šup. To asi nebude mít dosah. Víš co, já to prvně, pomalu, prvně to odhadnem odtud. Ona ta výška taky něco přidá. Jak jsme teď daleko? No, 293. A kdybych byla úplně nahoře, na tom kraji, myslíte, že by to vyšlo? Když tak slezem lanem? Asi jo. Zkusíme to tak. A nebo vlastně můžu jít zpátky, vole, logicky. Urgentní? 10 minut? Mě to nezajímá, vole, já si tady dělám cestu. Pro příští generace a pro svou generaci a pro sebe hlavně. Tady to vezmem, tady třeba, jestli půjdu moct vylézt vlastně tady na tu, na ten kopec. Uvidíme. Ty vole! Ježíš! Dobrý! Nic se neděje! Všechno je v pořádku! Takhle to mělo vypadat přesně. Vylez, vole, dělej. Já ti věřím, že to vylezeš. To nevyleze, že já ani omylem chlapec. A nemám žebřík, ale každopádně. To je blbé, no. Tak to hodíme sem, ale to je hrozně blízko, to je na hovno. Teď prosím bez komentáře, na mě jde úplně strašná úzkost. Tak prosím, nehejtěte mě, jak se to říká. Ty vole, dobrý, to rozdychám, ale nebaví mě to, včera taky. Jsem myslela, že mám klid a ono hovno. Asi mě potopí brzy, ajajajajajajaj. Ne. To asi nevyjedem. Ne, už mě tahaj. Jako zabít je zabijem, to není problém, já se bojím toho nákladu, že bude zničený. Prdele. Tak ho zabijem. Na to máme dost granátů. Počkej, chlapče. Můžu? Do menu? Už. Prej, máme dost granátů. Jo, máme. Ne, ty vole. Tak to je pěkná svině. Ty vole, prosím. Pust mě. Já se nemůžu hýbat vůbec. Ty to máš? Ty čůzo. No, on už drhnul, ale. Neboj, Bibi. Opovaž se být to nemocný, nebo chytit takovou tu alergii, nebo jak se to jmenuje. Fak. Tady si vezmu tohle. Zdrhej ta semnice. Bola. Bola tu bola. Počkej, vole, proč nezaměřuješ? Dobré. Takže během tady... A je po něm paráda. Ty kokos. Dobrý. Během časového limitu s křehkým tím ještě tady vyzabijíme potvoru. Ber všechno. Mostík se nám tu spawnul. Okay. A kde to je? Já to nevidím. Kde to bereš? Jo, tady to je. Tady blbě vidět. Tak, no. To nevypadá, kdo ví, jakže.
Hlavně ten nákladňák je taky v posledním tažení asi. Mám ten sprej u sebe teď, nebo ne? Nekřič, Ricky, já teď nemůžu tohle. No, výborně. Další společnost. Prostě jenom člověk stihne někam zaběhnout a už jsou tady znova. Ahoj, Full House. Já nechci znova. Shit. To je blbý, tohle je blbý. Jsem se na to měla vyprdnout. Tak ho zkusíme sundat znova, no, nebo co s tím chcete dělat. Nafarmíme Chiralium hold. Šmejde. Ne, to nepůjde, hele. Já na to nemám energii vůbec. No, už mě tahá, už mě tahá. Už je tu zas prostě. To je v háji, ne? To máš prostě 5 minut. A už je tady zase. No a ten chudák už je nemocný. Mimi, teda Bibi. Tedy Lou. Ty, ale. Takhle se neuhýbá, chlapče. To vůbec není milé od tebe. To není profesionální. Kde je? Kde je? Tady. Nois. Tak. Šup. Neuhýbej. To je hajzl. Dobrý. Šup. Ty vole. Takže po něm? Jo. No jo, nedýchej to Chiralium, vole. Co to máš za nápady? No to není ta semnice. To je ta, jak se to jmenuje? Prčí, co teď nevzpomenu ani. No, přesně to. Oliheň? Nebo kecám? Kolik toho unese on vlastně, toho Chirália? Nekonečno? Ne, nevím, že? Jo, Bibi ho musíme, počkej. Takhle. Já na to nemám čas, ale malouši, prdlouši. Ne, já jsem ho zastrčila zase. Bez tvoje smyslu. Vem ho. Konejši. O 106, no, tak. Malý fešák. Baví tě to, jo? Tak se nevstekej kvůli každé krávovině, no. Čekám, kdy mi vyletí do textury mimo ten inkubátor svůj, nebo... Šup. Nemám na tebe čas, promiň. No, to je zase venku, ty vole. To si dělají kozy ze mě. Proč to zase vyložili z toho nákladňáku, bože? Co jsem komu udělala? Fuck. Já to tam tak pracně nastrkám, ještě to opravím během toho sprejem. A přijde Oliheň, vole, a řekne, ne, nebudeš to mít v tom nákladňáku prostě. Dobrý, no. Teď, kdyby mě slyšeli sousedi. Tak mrz to tam. Berem. Všetko berem. Juhuhu. Já si to klidně vyzbírám ještě 6x, vole, mě to hrozně baví. Tak, kde to je? Tady. Ještě něco tam je, že? Tady to. Jsem mohla rovnou vlastně. Se obávám, že ty matroši jsou rozbitý. Jdem se na to podívat. Ono by nám to jako psalo, že? Kdyby to bylo úplně v hajzlu, ale... Co bylo to křehké? Křehké bylo to víno archivní. Dobrý, to je v pohodě, tam je podpoškozený jen ten kontejner. Tohle víno, aha, tak to je jedno. Dobrý. Nevím, jestli máme všechno, nastoupíme. Snad nám to napíše. Jo, děkuji, co jsi měla. 19. měsíc už, pěkně. 44, 60, 60. Získáno. Tak snad jo.
Děkuju moc, osmile, za krásnou podporu 19. měsíc, děkuju moc. Děkuju, pěkný večer i tobě. Jak se ti daří, ježišmarja. No tak tady tímhle tím stromem fakt neprojedu, ale kámo, a tak jo. Nákladňák není tak tlustej, prej. Dobrej, no promiň. Děkuju moc. Tak, já jim to tady naložím, takhle. Furt jako jedem na čas, jo? Oni věděli, proč dali tolik toho času. A já od krve, ty vole, od bláta, od dechtu, od chirália, kdo ví od čeho všeho ještě. Tak, doručíme požadovaný hlavně. Dobrý, dobrý, dobrý. Super, super. No, uvidíme, co mi na to řeknou, teda. Ať vlasy má špinavé, pěkně. Pěkné detaily. Hey, thanks for coming. Prosím? Hard to believe one man can carry so much. No, to nákladňák mi pomohl, víš? A má pevná vůle a nervy. Půl hvězdičky? Doufejme, že to není všechno. Třetina hvězdičky, celá hvězdička. Fosforová zelená boha jeho. Dobře, v klidu, nebudem si toho všímat. Ano. Nice, celá hvězda. Jistou zelenou někam. A co dál? Bot dokončil výpravu. Paráda. Už jenom malý zbytek nám stačí. Dobře, děkujeme. A teď nevím, jestli teda se tam doručilo vlastně i ty věci kolem, anebo... Ne, a to je pro někoho jiného. To je pro fanouška. Tak tomu nebudem dávat tady. Koukneme spíš na ty standardní. To je distribuční. Tam jsme jak na tom s hvězdičkama? To je asi doful, že? My jsme tam zrovna dostali tu hvězdu na oblek. Vysoce kvalitní dřevo je jasně kov. Tam nemáme ještě full, tam nám úplně kousíček zbývá. A tady urgentní k fanouškovi, to můžeme vzít. No ale teď nepočkej. Prvně si postavíme cesty, pak budeme řešit nějaký loot, ty vole. Ano. Jenom kouknu, jestli tu něco není. Hlavní uzlové město... Fanoušek Ludens. Tomu můžu vzít. Jo. A opravný spray si přivlastním s dovolením. Jo. Nahoj, Swarovski, jak se máš? Toho černého hnusu v tom vínu si nevšímejte. Výrobce říkal, že to vylepšuje chuť. Přesně tak. Dobře. No a teď jako promyslet, jestli to by to šlo fakt nějak tím vrchem vyřešit, tak bych to zkusila udělat. Jak ten nákladák je na tom, co se týče výdrže, těžko říct. Hele, jdem ještě uchlácholit blbečka. Ať je v klidu. A vyřešíme si cesty tady. Jo, jde to Swarovski. Že jak tam... Háže lajky palcem a to je hrozné. Jako v něčem je ta hra děsně ujetá a infantilní a... To je prostě ta jiná mentalita, no. Co je to za značku, že tam nemůžu? Asi. A já to totiž nevidím z té dálky. Do not enter? Co to udělá? Co to udělá? Já to chci zjistit, počkej, já to uložím. Jestli nás to někam nebagne nebo něco. Zas vymýšlím krávoviny, já vím. Ale hovno, uložit ještě, tak. A ještě teda kouknu na tu poštu, to mě zajímá. Od fanouška. Ludencové jsou naši spasitelé. Bylo skvělé tě zase vidět, Semesi, jeden z milionu.
Použil jsem chirální síť, abych nahlédl do historie té záležitosti z Ludenci. Zatím jsem tomu tak úplně nepřišel na kloub, ale je jasné, že to bylo dost důležité. Chci říct, že hra, kterou symbolizovali, byla obrovská a nepodobala se ničemu, co přišlo před ní. Dala vzniknout potenciálu lidí hrát přesně tak, jak to Huizinga popisoval, když označil Když označení Homo Ludens zavedl. Měl takovou teorii, že hraní je starší než kultura jako taková a že je srdcem toho, kým jsme. Věřím, že pokud dokážeme znovu objevit hru, o níž mluvil, můžeme zvrátit škody napáchané chirální kontaminací a zbavit svět homo gestalt a homo dementů. Jednou provždy. To je ale zvláštní, že se hry mohou stát klíčem k záchraně lidstva. Dobře. Americký rekonstrukcionismus, nejen sen? Drahý Seme, musím ti znovu poděkovat. Už jsme se dostali do bodu, kdy slova samotná nestačí. Musím říct, že jsi naprostým unikátem. Jsme tady od chvíle, kdy přišel Bridges 1, nebo první, a byl jsem zatraceně hrdý na to, jakou pozici jsem dostal. Popravdě řečeno, ale byly časy, kdy jsem měl strach, že k druhé expedici nikdy nedojde. Co kdyby se jim nepodařilo zprovoznit Cupid? Co kdyby se z amerického rekonstruktivismu stala jen plana naděje? Když se nad tím zamyslím, není divu, že jsem tehdy ztrácel naději. Skutečnou Ameriku jsem na vlastní oči nikdy neviděl. Pak ses ale objevil ty a dal mi něco, v co jsem mohl znovu věřit. Musíš to dokončit v zájmu nás všech. Spojí nás jako za starých časů. Tak hlavně, že jsi tu původní Ameriku neviděl, vole. Do not enter, ale proč? Co se mi tu stane? Stane se mi tu něco? Nebo mi to nebo je to fakt k ničemu a kvůli tomu jako tady vlastně mě to neposílá? Nevím. Spíš tak, ne? Že to nikam nevede. Mě ty prostě značky naopak nalákají, že jo? Tam to taky nikam nevede. No nic, no tak jdem dál. Chtěla jsem to zkusit, musela. Se nám to teď běhá po terénu. Ten skok výborný, to je super úplně. Na toho švandu. No a tady by to teoreticky malo jíst. A dokonce to jde tam, do prčic, tam ten vůbec být nemusel. Vidíš, to já jsem tomu nevěřila, že to půjde. Dobrý, tak jo, tak super. Nebo mě to nenapadlo sem koukat naproti, jsem ale debil. Tak, máme tu pár zbytečně postavených, ale super. Jak je daleko ten Ludencův bordel? To je tamhle někde. Já nevím, jestli se mi proto chce chodit. A zkusím tam sejít, proto zkusím. Tak, ale šupej s tím. Tak, dobrý. A tamta je tam teda taky zbytečně, tak já ji taky zruším. To jsem tam stavěla já, myslím, ale já počítala s tím, že půjdem po pravé straně. A nebylo to nutné. A svezem se pěkně. Takže sem nahoru. Come on. Vyber to druhý. Nevybere to? Bere. Mě matou ty červené ty popisky. Juhu. Ošetříme boty, energii, nervy. A to jsem mohla vlastně rovnou, že doprava. Ale tak nevadí. Šup tam a jsme tam. Juhý. A motorka tady byla, myslím, tak si ji půjčíme, když tak. Tak, slez. Jdeme. Je tu ta motorka? Já jsem ji rozebrala? Maybe? Ne, je tady. Je tady do boje. Si půjčím. Si taky půjčím. Dobře, děkuju. No, co jste mi napsali? Jsi Ludens? Dostal jsem takový šílený nápad, Seme. Co když jsi dokonalým vzorkem Homo Ludens? Jen se nad tím zamysli. Jsi z Bridgesy, ale nejsi jim zavázán.
jsi jediný, kdo může rozšiřovat síť, takže tě potřebují stejně, jako ty potřebuješ je, možná i více. Když se nad tím zamyslíš, můžeš si dělat, co tě napadne, klidně se můžeš sebrat a přijít mě navštívit. To, co děláš, možná není hra v nejpřísnějším smyslu slova, protože ti nepomůže si odpočinout, ale můžeš si dělat, co tě napadne a tvé činy mají přímý dopad na naši kulturu a náš svět. Řekl bych, že tohle je přesně ten život, jaký by ti každýho moludent záviděl, nemyslíš? Nevím. Jake Wind, jasně, z té větrné farmy. Drahý Seme, bylo od tebe hezké, že jsi nás přišel zase navštívit. Je určitě těžké dělat to, co děláš. Musí to být nápor na tělo i mysl, ale ostatně proto jsi přece ta legenda, že? Podle mě je ale legenda i ten, kdo přišel na západ, že budeme kdo přišel na západ, že budeme posílat zprávy přes břeh. Dobře. Na nápad, si říkám, vole, že mi to nedává smysl. Pardon. Znovu číst. Jak to vůbec mohlo někoho napadnout? Je to stejné, jako když se kdysi dávno někdo rozhodl zkrotit sílu blesků. Někdo se prostě podíval na ty hrozivé záblesky elektřiny a řekl, já to zkrotím, já to dokážu. A pak to skutečně dokázal. Možná je břeh stejným fenoménem, je to něco, co v tuto chvíli nedokážeme pochopit, ale až se tak stane, až se naučíme zkrotit jeho sílu, povede to k revoluci, která všechno změní. Představ si, že bychom byli schopni nejen znovu postavit Ameriku, ale rovnou celý svět, který by byl lepší než ten starý. A pak by to dopadlo úplně stejně, ty vole, zase. Nevím, co vymýšlíš. A tady to je pěkná, ta postopa. Post a pozemťa. Co to melu, vole? Ježišmarja, já jsem nepoužitelná. Neříkám úplně něco jiného, než si... Tak když v práci se mě ptala, kdy jsem přišla, tak jsem chtěla říct, že na 7 a řekla jsem ve 12, vole, tak já prostě nevím. Jde to s náma z kopce. Nevím, vole, to je jedno, něco nesmyslného. Boha jeho, místo post a po jsem řekla nějakou úplnou zkomoleninu. Ani se neptej. Post opa nebo nějakou jinou číčovinu. Kde on bydlí? Chlapec. Tamhle, že? To je 200 metrů 80. Tady na to je to. To už je přes 300, bacha na to. Ty vole, tak to jestli mi vyjde tak velice těsně. 306. Tom asi bude chtít víc než jednu lanovku. Ajajaj, uvidíme. Já si ji dám nějak jako jinak, že jo, samozřejmě. Jak to tady vychází? Ne, to je 125, vole, mě to bere ten terén za tou lanovkou, ne tu lanovku. Jaký monitor máš? Něco už, hele, já chci monitor tak za 15 až 17 tisíc, něco kolem té částky. Ideálně 1440p, spíš 21:9 než 16. Nějaký jako, o ty mi nejde, o herce, ale jasně, že budu asi do vyšší, jako tam stejně nižší, jako člověk nekoupí, takže těch 120, 140, ale na to já prdím, to já moc používat nebudu se streamem. A přemýšlím o nějakém HDR nebo tak něco, ale spíš právě počkám, co přijde na trh po konzolích, protože tam se teoreticky bude počítat s nějakým tím lepším HDMIčkem, říkal Sanfu, takže... Tam by to nebylo od věci to zohlednit. Protože já bych to pak teoreticky mohla vlastně připojit vždycky k té konzoli a zvuk mi půjde přes zvukovku, takže... Co mám externí ke streamu. Takže tam by to bylo dobrý. Tak, toto si vezmu. A teď, vole, bych chtěla, aby se to... Jo. A tam je dokonce někdo... Pěkně. Počkej, ale jak to, že to jde na 300, je nějaká zlepšená, že? Že mi to bere nad 300 metrů, ona bude vylepšená. Ta lanovka. Tak to je dobrý. To je dobrý, ano, to možná totiž šlo k tamtím. Ale já potřebuju zastávku tady zas na druhou stranu. Tak, odevzdáme mu, co po nás chtěl chlapec, nebo možná i nechtěl. Co jsme mu našli hlavně. Tak, vrátíme mu věci.
jo, můžeme, protože já tady to stejně nebudu asi řešit, uvidíme. Ale možná by nebylo od věci ty města ještě popropojovat, protože něco mi říká, že tam pak bude nějaký ještě hlavní úkol. Někdy. Co ty, Heli, jak jsi pohnul s Death Strandingem, jak tě baví? To štupou, no. Respect, man. Seriously? Ty furt sedíš na bydílku, asi v pohodě? Nemáš depresi? Super, jsme u něho na full. Kojotí hnědá zas, ty vole. Můžem tu odpočívat, super. Dobrý boha jeho. Ano, ukáž hvězdičku, dej mi tu hvězdičku, dej. Co jsi mi dal? Stále baví, tak to je hlavní. A netušíš, kolik máš hodin? Ahoj, Sefirko. Dobrý. Tak ukaž, kouknem na mapu tady. Co to kurva dělám? Vole, orientace v pytli. Tady no, tady nám chybí tahle ta oblast, není spojená s chirální sítí. A jinak jsou asi teda všechny. Protože ano. Tak na to se soustředíme ještě, to bude zajímavé. Tady nějaký žebřík nebo kotva teda. Tady jsme vůbec nebyli, no. A my jsme vlastně šli teď tady tím směrem. Tady mám něco dovést, nemusím. Takže se můžeme vydat zpátky k tomu distribučnímu centru, tam pobrat věci a jít pomalu tímhle směrem. Juhu! Nevím, jestli to nebylo něco i do toho distribučního centra, na to celkem kašlu teď. Tam naproti, prosím. Ne, zase se mi to nepovedlo vybrat. Tak to je jedno. Tam jsou ti mesci a to bude někde za nima, ne vlastně. Uvidíme. Hele, to je pro fanouška Ludensu, ale to už asi nepotřebuju, krucíš. To už nepotřebuju, no. Ty vole, to je jízda dneska. On jenom řve, ale úplný poker face má u toho. Tak já nevím, co si mám o něm myslet potom. Nevím, jestli mi to nepoleze na nervy za chvilku, tady ty jeho skřeky, jako jo. Jum. No a tady mi to právě, jo, jde mi to, už mi to jde napojit, super, tak to sice je takové debilní, že to je takhle blízko u sebe, ale co se dá dělat. Si půjčím. Hudebník může být zajímavý. Třeba nám složí písničku. A bude to hrozný hit. A nedostaneme to z hlavy. Tak jenom hlavně se podívat vlastně, kde přesně, no však oni ho, nám ho to, počkej. Na té mapě by bylo nejlepší se označit, jak si, že? Tak. Ačko, Ačko, Ačko. Jsem slepa jak patrona, vole, jo, tamhle. Good. A je tady to, je tady dosah, jo, on vlastně, my nejsme to v chirální síti teď. Lez ty blbečku. Aha, je tam zašitý takhle, no. Samotář prostě, fakt. Tož to, jo, ale... Ukaž. No, a jak teď? Já musím opravdu ze spoda. Nemáme ještě to, lano? Maybe. Mám, super. Hodíme ho tady. Jo, počká, tady není...
To vlastně nevadí, že nemáme podporu chirální sítě. To vadí u těch staveb. Já na to furt zapomínám, pak se divím, vole. Pojď dolů, pojď. Sedím se, že odtud jsou, ale tak jo, asi les. Někdo asi jo, když na to tak koukám. Ale nevyužil úplný potenciál, koukám toho lana. To nevadí, no, to se stává, že se podceňujem takhle. Super, už tam budem. Jsem zvědavá, co mu budem nosit, jestli nějaké nahrávky, nebo naopak třeba součástky na nahrávání, uvidíme. No, zajímavé to tu má. Akorát nevím, jak přejdu přes tu řeku tady. Je ta prasklina všude, nebo jak to tady vypadá? Je tady všude. Já bych to jako přeskočila pravděpodobně, ale já to nehodlám riskovat. Jako můžu to tam dát, akorát nemůžu využívat těch ostatních, jasně. Stavby. Tam je ten háček těch, toho připojení. Dobrý, jdem tam. Jsme nějak ohluchli, nebo co se nám stalo? Zalehly nám uši. To ten déšť asi, nevím. A napísa, chlapče, napísa. Nemáš energii. Kažte pana hudebníka, to jsem zvědavá. Má tu nějaké ty desky? Okay. Kaž se, chlapče. Já ho vlastně, když mu něco teprve nedonesu, tak s ním nemůžu hovořit. Takže od něj, jo takhle, mu odnesla řeka něco. Notové listy, tak ty jdem vyzvednout, to není problém. A jestli můžu použít tady tu soukromou schránku, což ona dáme sem vždycky, tak tu hodím mezi tím ty ostatní věci, jo. Takže to, co mám na zádech a je to jakoby ztracený náklad, tak si to s dovolením zatím vyložím. No jdem mu pro to. Jdem mu pro ty notové listy, nebo co to chtěl. Opatrně! Tak, a teď možná s tadyma to bude lepší, uvidíme. Nevím. Ale tady to bude hluboké, ne? Všude hrozně. Tam jako neradnost, ne, není, to je mělčina. What the hell? Aha, dobře. Tak tam to možná bude hlubší. Okay. To je zvláštní. To by nebylo od věci, ale tady hodit právě nějaký žebřík dolů. Ať jako se člověk pak má jak vylézt. Nemůžu to dát na ten shooter tam, prosím? Tak na tenhle aspoň. Když už nic. A to je taky nahovno. Většině nespokojená repulzivka. Dobrý, vem to takhle. A co se zleze nahovno, ty vole, dobré. Co mi nově příchozí, jak se máte? Ne, že mi uteče žlute. A to je nahovno tady ty. Ten skelet mi nepomůže. To jsou jenom dvě části? OK, tak to není problém snad. Hlavně kontrolovat tu hladinu. Ano, to pravda, že tohle je všechno mělké. Když se nemusíme bát nějakých velkých proudů ani hloubek. Jenom toho, že nám to odpluje. No šťupej ale. Přidej do kroku trošku, jo? Nebudem se tady loudat 3 hodiny pro dvě věci. Žirafa! A dost. No dělej, šup, přidej do kroku hezky, žádné flákání. Makej. Tak, vem si to, nemáš bydlet u řeky, no? A nemáš u řeky hlavně číst tady ty staré noty, blbečku. Když se pak, co? By ti pak neuplavali, hele, tam to je pěkný, no, tady ten potůček. Makej, kdo se chcete přidat na bose, můžete. Já se taky přidám výjimečně.
tam píšu 9, ale. No jo, ptáčiku. Jsem zvědavá, co ještě, proč nás ještě vyšlo. A tady ta voda vypadá dobře. No a teď zpátky. Ježíš, ale to vypadá hrozně krásně, tohle moment. To já musím vyfotit prostě. To je nádhera. A nemusíme nic řešit dalšího. Mně se to líbí takhle prostě. Úplně jako obyčejné věci. Já ještě to dělám. Tohle. Ještě ne, tohle. Počkám, až to zmizí. Zmizíme. Tak, teď můžu já. Uložit. Přesně tak. Když píšeš cokoliv, tak přesně tak. Exactly. Plhej, vole. Ne, takhle. Na žebřík. Já jsem věděl, že jsem dal úplně na hovno. Dobrý. Děkuji za follow, vítej a prejďte sami, vítej v naší sektě. Teď ten nek bohužel nerozluštím a nepřečtu, když tak mě prosím tě okřikni, jak ti mám říkat. Já už na to taky prd vidím zas. To je teprv 8, ty vole. Pojď. Eriky. Ahoj. To je frajer. Tak. Prosím, nesu vám tu ty vaše potracené záležitosti. Jsem zvědavá na hudebníka, prosím. Ale hovno jsem nechtěla. Prosím. Delivering cargo. Oh shit! You sent Bridget? For real? Oh fuck me! What am I gonna do with all this? Good problem to have, but still. Potracenky nosíš? Nemá to dělat Geralt? A ten taky může. Já nevím, co mi teď říkal, do prdele. Já vždycky se začnu do chatu a no, je to v hajzlu. Co mi říkal? Víte to někdo? The network's been working out pretty good for me, so... Okay, let's do it. Sign let's do it. UCA, or whatever. Whatever. Jaký to má, jak to má na háku všechno. Prosím, pane Flegmo, připojte se. Co, Bibi, jsi rád, že rozšiřujeme tady věci? Děkuju za 145 hodin téměř, Josefe, děkuju. Nice. Juhu. Hudebník, máme tady hromadu věcí. Dobře. Asi v pořádku? Budeš mít velký dosah k velké hudební knihovně, jsi rád? Máš tu harmoniku? Chceš mi dát? Oh, ježíš, na to jsem úplně zapomněla. To je super, dej to sem, okamžitě mi to dej. Paráda. Hned si tady zahrajeme na harmoniku. Sam se netváří moc značeně. V životě to neměl v hubě. Už u nás slyšel. Máme u tebe ještě něco, ukáž. Můžeme recyklovat něco. Já bych recyklovala ty blbosti, co máme na ruce a vyrobíme si nové, protože... Mně se ty podpůrné rukavice pomalu rozbíjí. Co ten skelet? Ten je furt v cajku.
Můžeme mu tady dát trochu tohoto, proč ne? Boty jsou nový. Dobře. Ne, to jsem nechtěla. Jděte do prdele! Já tu pro toho hudebníka ale nic nevidím nikde, to je ta věc. Postal dvojka mě neskutečně bavil a kdo vymýšlel scénář? Jo, jasně no. A pak vlastně teď vyšla ta trojka, ne? Nějak nedávno, nebo něco takové, nebo nějak na to přišla, oh shit. Nebo na to nějak přišla řeč a... Žádný takový chlapci. A to jsem posrala. Jsem měla jít. Ne. Švině. Tak je asi zabijem tady. No, se budem muset se nechat odvléct. Nemám co dělat s tím. Co to je za potvorku zase? Ježiš, to je teda. Tady nějak... Se začínám cítit jak zoo. Tu máš... Se zahrabe, nebo potopí respektive. Kde jsi? Wow. Zase. Šup. Nepak si. Svinuku. To máš? To máš? Už je po ní? Asi už je po ní. Jo. Dávaj. Z 97. je až postal jednička, vidíš to. Jo. Počkej, nech mě lootit. Duha! Ber všechno. Ber to všechno. Šup! Nemám moc čas, vole, víš, ono se to zase objeví. Ber. Zahrajem si na tu harmoniku konečně, až zjistím jak ty vole. Vybrat pětkou. Když... Počkej. No. Máš-li nástroj v ruce, když odpočíváš. Jo takhle, já mám u toho odpočívat? Ok, tak se vyškrábem výš a zkusíme to. My jsme s tebou, neopustíme tě. Dobře, jakoby děkuju. Jem to, ať je to, když je to zničené, to recyklujeme. Tak, akorát asi by nebylo špatný to opravit, že? Tak. Tak na to vidíme, jo, super. Jak je to daleko? Netuším. Dá se hrát na krvní vak? Asi nevím. Nějakým způsobem možná jo. Nebo ho můžeš použít jako prdicí polštářek možná. Když je prázdný nebo poloprázdný. Si půjčím. Musíme tu najít nějaký vyšší bod a tam to zase nahodit. Si tady vylezu po těch skalách nějak, zkusíme. To bude držkopán zas akorát, hele čoveč. Jo, tam nahoru jsem to nikdy neskusila, tam bych se chtěla podívat. Ale podle mě to k ničemu nebude. Není to nějaký čip? Hele, tady je zase hodně chirálního bordelu, to je super. Dávaj. Jako teď ho máme tolik, že nevíme co s tím. Nevím, jestli to vůbec stihnem vystavit u těch silnic, to už asi ani nestihnem. No jako své pozitiva, že? Ček toho mek kurňa tolik najednou. To je bomba. Tak, a hodíme si tu i krásnou tu věc. Ne, tuhle. Nevím, jestli ještě máme nějakou, případně si necháme vyrobit v tom městě. Jak kapacita, vole? Haló?
Aha. Aha, tak to si bude muset u nich šplhnout dole asi, je to tak? Já myslím, že ano. Jak ono je to rozdělené? No. To je celé tady toho přístavu a oni už mi asi v uvozovkách nedovolí úplně stavět, typuju, takže... Ajajaj. Postavení stavby, nevím, no. Budeš zvyšovat úroveň spojení se svými klienty, no, musíme zvýšit úroveň spojení opravdu. Dobře, nevadí, no. Hele, to si sednem teda. Jo, jsi v Bulharsku ještě pěkně. Tak, já si dám. Co dělá ten Bibi? Ta vole tančí, to není možný. What the fuck? To je super, ne? To je dobrý. Každopádně hrajeme to, co nám zpíval pan Clifford vlastně, no. Jsme se trošku zasekli, půjdeme, jo? To je dobré, to je dobré.